slova. Připrav mi můj patos. Zima je tu veliká. Sorry, ať jdu krásný, no to nejde. Zima je veliká. Moje. Tohle to Mexicko nebylo. Bude to ohnivé, bude to palivé, jako samotný ďábel. Připravím tvůj patos s čili papričkou. Čili papričkou to vůbec netahej. Já to dotáhnu. Já bych taky štěrděl. Nechci do prdele. No, jasně. Haleluja. Mám pozdravovat od Esterky. Ester František. Jsou ženský fotbalajny. To je strašný. Možná bych chtěla žádný jsme. Zkus to. Budu vzpomínat na tvé vlasy hadraní. Jak to s tím má to? Mádra. Milovaná. To se skoro vyrovná to torce nebeské. Možná i přečí kvalitou záznamu. Nešpiku? Pokračuj. Když tě vidím, jak se plodíš. Tak si říkám, kurva, to je kočka. Drapy zvežou, papričky pálí, leč patos je věčný a nekonečný. Ježiš, já si to Mě děláš dnešní večerní show, přátelé. Než po. A